Druhá světová válka, část 27. V minulé části jsem začal vyprávět o posledním pozemním střetnutí druhé světové války mezi Sovětským svazem a Japonskem. Nutno dodat, že vypovězení války Sovětským svazem Japonsku přimělo především japonský císařský dvůr a samotného císaře Hirohita k tomu, že velmi rychle přistoupil k bezpodmínečné kapitulaci. Nepřiměli ho k tomu jenom dvě schozené atomové bomby a hrozba další bomb, jak vyhrožovali USA, ale také nezadržitelná síla Rudé armády, která se na Japonsko řítila. A my se nyní podíváme, jak toto poslední válečné střetnutí na zemi probíhalo. Hned po doručení vyhlášení války Japonsko obdrželo ho Japonsko 9. srpna 1945, mohutné sovětské údery prolomily na mnoha místech japonskou obranu. Rudá armáda těžila jednak ze své početní převahy, ale především z převahy technické. Dalším aspektem nezadržitelného postupu sovětských jednotek byly nesmírné bojové zkušenosti vojáků, kteří prošli mnoha boji na všech frontách druhé světové války. Rychlost sovětského postupu i taktika bleskové války byla ohromující. Sovětské tankové oddíly postupovaly rychlostí až 150 km denně. Tam, kde měli Japonci silnou obranu, provedla Rudá armáda obklíčovací manévry, zatímco útočné jednotky postupovaly dále. A jednotky umístěné kolem obranných linií pak japonskou obranu doslova rozstřílely. Zároveň sovětské tichomořské loďstvo provádělo výsadky na Sachalinu a Kurilských ostrovech. Porazilo bránící se japonské jednotky a ostrovy obsadilo a zcela ovládlo. Japonské velení se sice snažilo situaci stabilizovat a frontu zastavit, ale všechen jejich odpor byl rychle překonán. Již dne 15. srpna se ocitly hlavní síly kvantungské armády v obklíčení, ale stále kladly odpor. Přitom již velení armády vědělo, že císař Hirohito vyhlásil kapitulaci, ale velení japonské armády jej zpočátku naprosto ignorovalo. Kvantungská armáda uvědomí, že jí hrozí totální zlikvidování, kapitulovala až 20. srpna, přičemž došlo i ke kapitulaci japonských jednotek obklíčených v sovětském Týlu. Rudá armáda pak pokračovala v obsazování Manžuska a její jednotky pronikly až na korejský poloostrov, který obsadili až po 38. rovnoběžku. Na Sachalinu pak boje pokračovaly až do 25. srpna, kdy se japonská armáda vzdala. A poslední Kurilský ostrov byl obsazen až 1. září 1945, tedy pouhý den před podpisem bezpodmínečné kapitulace Japonska. Sovětsko-japonská válka tak skončila pro Sovětský svaz naprostým úsměchem. Za poměrně malých ztrát ovládl veškerá území, která před rokem 1904 patřila carskému Rusku, a některé z těchto oblastí si Sovětský svaz trvale přivlastnil. Ovládnutím Manžuska a severu korejského poloostrova také zásadně změnil politickou geografii tohoto prostoru. Napomohl tím vítězství čínských komunistů v občanské válce a tím, že ovládl sever korejského poloostrova a nastolil tam socialistický režim, s čímž se USA vůbec nehodali smířit, což vedlo až k tomu, že právě zásluhou USA byla vyprovokována korejská válka, kde pod záštitou USA ovládaného OSN bojovali převážně američtí vojáci. Po konci války u obou bývalých spojenců, nyní však nesmiřitelných nepřátel, tedy Spojených států a Sovětského svazu, došlo k bagatelizování významu protichůdně smýšlejícího státu při uspíšení konce druhé světové války i na Dálném východě. Jak jsem mi říkal, sovětsko-japonský válečný konflikt trval od 8. srpna do 2. září 1945
a měl jednoznačného vítěze, Sovětský svaz. Na jedné straně bojoval Sovětský svaz a Mongolsko proti Japonsku a jednotlivým armádám vnitřního Mongolska. Přesně řečeno byli to vojáci Manžukua a Mengukua, kteří podporovali Japonce. Na straně vítězů byli veliteli Alexandr Vasilievský, vrchním velitelem byl Rodion Malinovský. A dále pak tam byl generál Kiril Mereckov a za Mongolsko to byl generál Chorlogin Čolbasjan. Na japonské straně byl vrchním velitelem Otozo Yamada a za mongolské strany pak Pchu I. a Demčikdorov. Na sovětské straně se bojů zúčastnilo 1 577 225 vojáků a s nimi táhli i Mongolové s proměnými počty vojáků. Ty se pohybovaly mezi 21 tisíci až 80 tisíci vojáky. Sověti měli k dispozici 26 137 děl a minometů, dále pak 1852 podpůrných děl a raketometů, 3740 tanků a 5368 letadel. Japonci se bránili s 1 040 000 vojáků, kteří měli 6700 děl, 1000 tanků a 1800 letadel a k tomu ještě 1215 různých vozidel. Ztráty jsou uvedeny podle odhadů. Sovětský svaz měl podle nich 8219 mrtvých a 22264 zraněných. Podle japonského odhadu byly počty vyšší. Japonci odhadovali u Sovětů nad 20 000 mrtvých a nad 50 000 zraněných vojáků. Na straně Japonska mělo být 83 737 mrtvých a 594 000 zraněných. Toto jsou čísla sovětské strany. Ta japonská jsou, jako obvykle ve všech válečných střetnutích, mnohem nižší. Ale podle historiků jsou pravděpodobnější čísla, která jsem právě uvedl. Tímto střetnutím nejen úředně, ale i fakticky teprve skončila druhá světová válka. Byla tou nejstrašnější válkou, jakou kdy lidstvo poznalo. A pro všechny lidi světa je proto nepochopitelná současná snaha Spojených států rozpoutat opět podobné vybíjení lidí tím, že by nejraději vyprovokovali válku s Ruskem. Jakoby si pánové z Pentagonu ani nechtěli uvědomit, že by podobné válečné střetnutí mohlo skončit i koncem lidské civilizace, jak již kdysi varoval japonský císař Hirohito. Jenomže mé vyprávění a mapování průběhu druhé světové války ještě nekončí, jak jsem sliboval, podívám se nyní na to, jak probíhala druhá světová válka na světových mořích. Nejdřív se podívám na válku v Atlantiku. Bitva o Atlantik je nejdelší a jedna z nejdůležitějších bitev druhé světové války. Trvala prakticky po celý průběh války v Evropě a lze ji považovat za rozhodující střetnutí. Samotná bitva prakticky začala 3. září 1939, kdy německá ponorka U-30 potopila britský parník Athenia. S postupem času začaly německé ponorky operovat dále od Anglie v severním Atlantiku s podporou dálkových letounů Focke-Wulf FF-200 Condor. Zlaté období německých ponorek pak začalo vstupem USA do války, kdy se velkou měrou rozšířily konvoje obchodních lodí z USA do Británie. V té době se operační prostor ponorek rozšířil až k východnímu pobřeží Ameriky a v Karibském moři. Jedna z německých ponorek dokonce ostřelovala ústí řeky Mississippi. Postupně byly sice německé ponorky, především zásluhou vyspělejší technologie eskortních lodí, z této oblasti vytlačeny, to bylo zhruba v roce 1942, ale poslední loď byla německou ponorkou potopena u New Yorku ještě pouhý den před koncem války, tedy 8. května 1945. Vůbec první námořní bitvou druhé světové války byla bitva u ústí Rio de la Plata a byla též první bitvou v Atlantiku. V jižním Atlantiku byla již před válkou takzvaná kapesní bitevní loď Německa
admirál Graf Spee. Po vypuknutí války začala systematicky potápět obchodní lodě spojenců. Britská admiralita se rozhodla tuto loď zničit a proto proti ní poslala skupinu lodí složenou ze tří křižníků královského loďstva. Byly to HMS Exeter, Ajax a Achilles. Tato skupina pronásledovala německou kapesní bitevní loď delší dobu, ale její kapitán Hans Langensdorff byl velice zkušený a skvělý taktik, takže vždy udeřil a zmizel. Měl k ruce zásobovací loď Altmark, která mu vždy dovezla vše potřebné, včetně paliva a munice. Od vypuknutí války v roce 1939 admirál Graf Spee potopil 9 obchodních lodí spojenců. Britské skupině se nakonec přece jen podařilo 13. prosince 1939 tuto německou kapesní bitevní loď dostihnout a začala bitva. A na tu bitvu se podívejme v časovém sledu. Je stále 13. prosince 1939. V 6 hodin 18 minut byl admirál Graf Spee v dostřelu a padl první výstřel německé lodi na britské. V 6 hodin 20 minut začaly střílet i britské lodě. Jeden německý granát 280 mm dopadl těsně vedle křižníku Exeter. Zabil několik námořníků a hlavně poškodil katapult na hydroplán, který loď nesla, takže letadlo muselo být svrženo do moře. V 6 hodin 24 je Exeter zasažen do dělové věže B 280 mm granátem, je zabito celé osazenstvo. Přežil pouze kapitán a dva důstojníci. V 6.26 je Exeter zasažen dalšími dvěma granáty a v 6.40 dalšími. Celá přední paluba je v plamene. Další německá salva zasáhla Achilla a zabila 4 muže a zranila kapitána Perryho. V 6 hodin 44 minut je Exeter opět zasažen a zbývají mu pouze 2 děla v zadní věži. I přesto Exeter zasáhne admirál Graf Spee, kde je zabito větší množství námořníků, ale hlavně je vyřazeno z provozu stanoviště centrálního řízení palby. To bylo štěstí. V 7.20 se poškozený Exeter otáčí a z bitvy prchá. V 7.25 zásah granátu zničí obě zadní věže Achilla. V 7.40 se i Achilles otáčí a opouští bojiště. Tím skončila hlavní část bitvy. Později, bylo to v 10 hodin 5 minut, admirál Graf Spee vypálil 2 salvy na Achille, ale nezasáhl. Večer se obě lodi opět zapojí do bitvy. Ve 20 hodin 54 minut Achilles vypálil neúspěšně 5 salv na admirála Graf Spee. Později, vždy po 2 minutách, se salvy opakují, ale k zásahu nedošlo. Před 1 hodinou v noci admirál Graf Spee zajel na vnitřní kotviště nezávislého přístavu Montevideo. Kapitán Langsdorff se pokoušel v neutrálním přístavu vyjednat čas k opravě lodi, ale ten mu poskytnut nebyl. Dne 17. prosince 1939 vypršelo ultimátum o opuštění přístavu. Loď opravena nebyla a před přístavem číhal britský svaz. Proto admirál Graf Spee vyplul za hranice 3-mílové zóny a tam byl vlastní posádkou vyhozen do vzduchu. Zajatci byli později propuštěni, odcestovali do Buenos Aires, kde byli internováni. Kapitán Hans Langsdorff se poté 19. prosince zastřelil. V průběhu roku 1940 se v Atlantiku rozhořela ponorková válka. Německé ponorky přestaly operovat samostatně a združovaly se do takzvaných vlčích smeček, které zpočátku doslova decimovaly spojenecké konvoje nejen směrem z USA do Británie, ale i do Murmansku, kam proudila vojenská pomoc podle smlouvy Sovětského svazu s Velkou Británií a USA o půjčce a pronájmu. Abych osvětlil působení takových smeček ponorek, podívám se na jednu z nich podrobněji. Jedná se o vlčí smečku Breslau.
Ta operovala od 2. října 1941 do 29. října 1941 a čítala 6 ponorek. Tato skupina potopila celkem 7 obchodních lodí, 2 válečné lodi a 1 válečnou loď značně poškodila. Válečné lodě, jednalo se o lodě Royal Navy, tedy Královské válečné námořnictvo, byly HMS Fleur de Lys, HMS Kozek, obě byly potopeny po zásahu torpédem a HMS Ariguany byla natolik poškozena, že strávila dlouhou dobu v opravě. Obchodní lodě též patřily Velké Británii, až na 2. Jedna z nich byla španělská Aingeru, Guadarcoa, i když kapitánem byl Angličan Walter Kell, ale nebyla to velká loď, měla výtlak pouze 97 tun. Za to druhá potopená loď jiného státu než Anglie byla portugalská Corte Real a byla velkou lodí s výtlakem 2044 tun. Největší obchodní lodí potopenou vůči smečkou Breslau byla britská Anversee s 9158 tunami. Německé ponorky vůbec nebraly na zřetel, o jakou loď se jedná. Svědčí o tom případ, který je znám jako incident Laconia. K této události došlo 12. září 1942 u západního afrického pobřeží. Tam torpédovala německá ponorka U-156, vedená korvetním kapitánem Walterem Hartensteinem, britský civilní parník Laconia, který převážel asi 80 civilistů, 268 britských vojáků a především kolem 1800 italských válečných zajatců, které střežilo 160 polských vojáků. Výbuchem torpéda bylo usmrceno na 450 italských zajatců a zničena část záchranných člunů. Po potopení lodi se ponorka vynořila a když posádka slyšela italské hlasy, rozhodla se spojencům pomoci. Nabrala je všechny, tedy chtěla je nabrat všechny, ale všichni se do ponorky nevešli, takže museli být na palubě, proto se ponorka nemohla více než 2,5 dne ponořit. Velitel okamžitě rádiem svolal záchrannou operaci, do níž se zapojili další ponorky. Byla to U-506 kapitána Ericha Wiedemana. Po několika hodinách připlula další německá ponorka U-507 velitele Haro Schachta a posléze se k záchranné akci připojila i italská ponorka Camperini. Tyto 4 ponorky se o italské zajatce přeživší torpedování vydali na domluvené místo s loděmi vyšistické Francie, tehdy to byly spojenci Německa, které měly trosečníky naložit a odvést do bezpečí. Jenomže dne 16. září v 11 hodin 25 minut byly tyto ponorky napadeny spojeneckým bombardérem B-24 Liberator. Zaútočil na ponorku U-156 a to i přesto, že na její horní palubě se dali rozpoznat stovky trosečníků a byly na ní vyvěšeny prapory s červeným křížem a jako ostatní ponorky i tato za sebou táhla několik záchranných člunů plných trosečníků. Ovšem americká posádka Liberator na to nijak nedbala a začala schazovat bomby. Jedna z nich dopadla do bezprostřední blízkosti člunů za U-156 a v okamžiku stovky trosečníků usmrtila. Další bomby dopadly v blízkosti ponorky a lehce ji poškodily. Kapitán Hartenstein byl nucen nařídit odvázat záchranné čluny. Trosečníkům, kteří bomby přežili na palubě, nakázal naskákat do moře a vydal rozkaz k potopení. Podobně se potopily i ostatní ponorky i s trosečníky na horní palubě. Tak to bylo rychlé. Čímž je odsoudili k jisté smrti, protože při ponoření vzniká vír a ti lidé neměli šanci se udržet na hladině. Až 17. září dorazili lodě vyšistické Francie a pozbírali zbytek mužů, kteří ve vodě přežili. Bylo jich asi 1100. Americké námořní letectvo bylo po tomto incidentu podrobeno, a to i spojenci, tvrdé kritice, protože bombardovalo trosečníky, tudíž lidi, kteří se již nějak nemohli a nezapojovali do válečných operací. Američané se bránili tím, že podle tehdejších mezinárodních úmluv nebylo dovoleno,
aby válečné plavidlo plulo pod vlajkou Červeného kříže. Dále Američané tvrdili, že na palubách ponorek a záchranných člunů byli jen italští vojáci, tudíž to byli nepřátelé, a hlavně tvrdili, že se obávali, že by německé ponorky mohly odhalit a nahlásit polohu významného vojenského a zásobovacího letiště a ropných nádrží na ostrově Ascension. Hlavním důvodem napadení ovšem byl fakt, že se pro posádku bombardéru Liberator staly ponorky velmi snadným cílem. Ale i přesto, že byly na hladině, ani jedna z nich nebyla vážně poškozena. Pouze to letadlo zabilo přes 800 trosečníků. Incident měl ale významný dopad na další průběh námořní války. Admirál a tehdejší velitel německého válečného námořnictva Karl Dönitz vydal takzvaný rozkaz Laconia, kterým výslovně zakázal poskytovat pomoc trosečníkům z potopených lodí. V tomto rozkazu bylo uvedeno, že si všichni němečtí velitelé ponorek, ale i hladinových lodí musí uvědomit, že cílem není jen potopení lodě, ale i zničení jejich posádek. A Dönitz vyzval k tvrdosti a nemilosrdnosti. V rozkaze se uvádělo, a teď nyní cituji, za prvé, teď je to přesná citace toho rozkazu. Jakékoliv pokusy o pomoc příslušníkům potopených lodí, tedy i záchrana plovoucích a naloďujících se na záchranné čluny, narovnávání převrácených záchranných člunů, zásobování potravinami a vodou se neprovádějí. Záchrana odporuje nejprimitivnějším požadavkům vedení války, zničení nepřátelských lodí a jejich posádek. Za druhé, rozkazy o přivedení kapitánů a šéf inženýrů zůstávají v platnosti. A za třetí, ztroskotance zachraňovat jedině tehdy, pokud jsou jejich výpovědi pro ponorku důležité. Za čtvrté, zůstaňte tvrdí. Myslete na to, že nepřítel při bombových náletech na německá města nebere žádné ohledy na ženy a děti. Tento rozkaz znamenal, že německé ponorky začaly, a to dříve nedělali, na trosečníky z potopených lodí střílet a nebo na ně dokonce najíždět za účelem jejich zabití. Tento rozkaz Dönitze byl nejdůležitějším aspektem později při norimberském procesu. Že admirál Dönitz byl za válečné zločiny odsouzen k 10 letům vězení. Kdyby nebylo tohoto rozkazu, tak by odsouzen nebyl, protože jinak se válečných zločinů nedopouštěl. Jak jsem mi říkal, že velmi důležitým aspektem války byly zásobovací konvoje. Vzhledem k tomu, že Británie životně potřebovala pohonné hmoty nejen pro své válečné a obchodní loďstvo, ale i pro letectvo, především v bitvě o Anglii, ale i pro vedení pozemní války, byly nedílnou součástí všech konvojů z USA do Británie tankery. Z tohoto důvodu se německé válečné námořnictvo soustředovalo, a to jak ponorkovými vlčími smeskami, tak i hladinovými bitevními loďmi, právě na ničení těchto konvojů. Jeden z prvních, který byl napaden německou Kriegsmarine, byl konvoj HX-84. Tento konvoj vyplul 28. října 1940 z Halifaxu v Kanadě a jeho cílem byl Liverpool. Konvoj se skládal z 39 obchodních lodí a jeho jedinou ochranou byl pomocný křižník HMS Jervis Bay. Původně to byl linkový osobní parník, který byl začátkem války vyzbrojen 7 152 mm děly. Dne 14. října však vyplula z Wilhelmshavenu kapesní bitevní loď admirál Scheer kapitána Theodora Kranke. Jeho cílem bylo napadat konvoje a osamoceně plující obchodní lodě v Atlantiku. O konvoji HX-84 se Kranke dověděl od šifrovací služby B-Dienst a 5. listopadu našlo průzkumné letadlo z kapevní bitevní lodě tento konvoj. Ta kapesní bitevní loď měla katapult a na tom byly hydroplány, které
po průzkumném letu přistáli vedle lodi a jeřábem byli zvíženy opět na palubu. Kapesní bitevní loď se vydala k němu. Po dostižení se mu neohroženě postavil pomocný křižník Jervis Bay. I když jeho kapitán Edward Fagan věděl, že proti admirálu Shearovi nemá šanci. Bojem chtěl dát šanci obchodním lodím, aby měli čas uprchnout. Po krátkém boji šel pomocný křižník ke dnu i se svým statečným kapitánem. Obchodní lodi prchali, co jim síly stačily, ale rychlostí se kapesní bitevní lodi nemohli rovnat. Zakrátko byly dostiženy a začal doslova masakr. Admirál Speer postupně potopil britské lodě Maiden, Trivelar, Canbaim Heat, Beaverford, Fresno a těžce poškodil tanker San Demetrio. Toto vše dokázala jediná kapesní bitevní loď. Ostatním lodím se podařilo doplout do Liverpoolu. Na pomocném křižníku Jervis Bay zahynulo 190 členů posádky, včetně kapitána Fagana, který byl za svůj statečný čin posmrtně vyznamenán Viktorijním křížem. Sám admirál Speer neutrpěl žádných ztrát. 26. května 1941 došlo k bitvě v Dánském průlivu. Jedná se o jednu z mála dělostřeleckých bitev mezi těžkými hladinovými loděmi Německa a Velké Británie ve druhé světové válce. Ohromná a nejmodernější bitevní loď Bismarck, doprovázená těžkým křižníkem Prince Eugen, se pokusili proniknout do Atlantiku, aby se podíleli na ničení angloamerických konvojů s životně důležitým válečným materiálem. To samozřejmě Britové nemohli potřebovat, a tak se pokusili jim v postupu do Atlantiku zabránit. Postavili proti německým těžkým lodím bitevní loď Prince of Wales a bitevní křižník Hood, chloubu britského královského námořnictva. Pomáhalo jim v tomto boji 6 torpédoborců. Již v době, kdy se obě německé lodě nacházely v oblasti Dánského průlivu, nasadili na jejich neustálé hlídání dva těžké křižníky Suffolk a Norfolk, přičemž Suffolk byl vybaven radiolokátorem. To byla tehdy naprostá novinka. Obě lodi hlásily vyplutí těžkých německých bitevních lodí a Britové do oblasti ihned poslali zmiňované lodě a torpédoborce. Jenomže jak Hood, tak Prince of Wales trpěli řadou potíží, které se teprve odstaňovaly a ty se projevily v plné nahotě při bitvě. Zejména Hood, vlajková loď britské admirality, měla největší slabinu v nedostatečné ochraně muničních skladišť, málo pancéře. Oprava by si vyžádala delší čas a ten Britové neměli. Prince of Wales byla oproti Hoodovi z brusu nová, moderní bitevní loď. Do služby byla zařazena pouhých 7 týdnů před bitvou a posádka byla ale neskušená s tímto novým typem lodí. Navíc na ní stále pracovali týmy dělníků dokončující poslední úpravy. Dokonce, když loď kvapně a narychlo opouštila základnu Home Fleet, tedy hlavního domovského loďstva Scapa Flow, nestačili ani všichni dělníci pracující v podpalubí loď opustit a sdíleli s ní její osud. Hlídkující Suffolk navázal vizuální kontakt 20. května v 19 hodin 22 minut a nadále pokračoval ve sledování především radarem. Velitel akce admirál Holland obdržel o Bismarckovi zprávu kolem 8. večer. To byl s celým svazem vzdálen asi 300 mil. Zvýšil rychlost na 27 uzlů, aby dosáhl plánovaného místa bitvy ve 2 hodiny v noci, tedy v době, kdy se právě tam stmívalo. A pak došlo k tomu, že sledující Britové, především svaz torpedoborců, ale i sledovací křižníky, ztratili německé lodě z kontaktu. Padla mlha, viditelnost klesla na 3 míle a britské torpédoborce minuli německý svaz ve vzdálenosti pouhých 10 mil, aniž by je spatřili. Kdyby jej zjistili, bitva by vypadala určitě jinak. Hlídky na Prince of Wales spatřili německou skupinu až v 5 hodin 35 minut ve vzdálenosti 17 mil. Němci měli výhodu, protože se pohybovali v kurzu zvaném položit příčku na T, ve kterém
v tomto kurzu měli výhodu plné boční palby. Za této situace měl velitel doprovodné eskadry silný německý svaz sledovat a počkat na velitele Homefleet, tedy vrchního velitele celé britské námořní síly admirála Toveje, s bitevním křižníkem Ripples a bitevní lodí King George V. Neudělal to a zaútočil sám. Vydal rozkaz k přiblížení v 5 hodin 37 minut. Bouřlivé moře však znemožnilo akci torpédoborcům a další divize křižníku admirála Wake Walkera byla příliš vzdálená, než aby mohla do bitvy zasáhnout. Bitevní křižník Hood zahájil palbu v 5 hodin 52 minut ze vzdálenosti 24 kilometrů. A i zde se Holland dopustil tragického omylu. Přikázal soustředit palbu na loď vlevo, kterou ale nebyl Bismarck, nejbez těžký bitevní křižník Princ Eugen. Obě lodi totiž věděli o nepříteli a vyměnili si pozice. Hood po několika zastřelovacích salvách si záměnu uvědomil, zamířil děla na Bismarcka a hodlal vypálit další zastřelovací salvy, ale Bismarck však nedal britské vlajkové lodi dost času. Obě britské lodi se k Němcům přibližovaly v úhlu, který jim znemožňoval využít zadních dělových věží, čímž snížili svou dělostřeleckou kapacitu z 18 na 10 děl. Dělostřelci na Prince of Wales Bismarcka identifikovali správně a v 5 hodin 53 minut na něj začali střílet. Jenomže hned při první salbě se porouchalo dělo ve věži A, a tak Britové stříleli děly menších ráží, na rozdíl od Němců, kteří pálili děly těch ráží největších. Další strategickou chybu Hollanda byl rozkaz, že Prince of Wales se po celou bitvu musí držet v blízkosti Hooda, což znamenalo daleko lehčí zaměření německých dělostřelců. Oni totiž zaměřovali fakticky pouze na jeden cíl. Navíc britští dělostřelci museli zaměřovat proti silným vlnám, což jim práci velice znesnadňovalo a výsledkem byla menší přesnost palby. Z palubních záznamů Prince of Wales plyne, že zasáhli Bismarcka před změnou kurzu a po zničení křižníků Hood z 18 vypálených salv jen celkem 3 granáty. Hood nedocílil vůbec žádných zásahů a proto ani není vyloučeno, že i po vydání opravného rozkazu pokračoval ve střelbě na křižník Prince Eugen. Bismarck a Prince Eugen zahájili palbu v 5 hodin 55 minut a hned první salvou zasáhl Bismarck Hood. Způsobil ale jen menší požár připravené munice pro 102 mm kanóny. Požár také nebyl příliš nebezpečný. Podle Němců byl Hood znovu zasažen u paty můstku a u radaru, ale Britové tyto zásahy vyloučili. V 6 hodin admirál Holland nařídil další úpravu kurzu na souběžný, aby mohla být využita i zadní děla. Během provádění obratu dopadla na palubu křižníku Hood salva z Bismarcka a zasáhla loď v oblasti mezi hlavním stožárem a zadní dělovou věží X. Střela pronikla slabým pancéřováním až do skladiště střelné balveny, kde vybuchla. Objevil se obrovský sloupec plamenů, šlehajících do výše stovek metrů. Následovala obrovská exploze, která loď roztrhla na 2 kusy. Záď se ihned potopila a přední část ji následovala po 3 minutách. Je naprosto pozoruhodné, že přední věž ještě v těchto 3 minutách potápění se stačila vystřelit. Trosky z Hooda dopadaly do značné vzdálenosti i na Prince of Wales, který byl v době exploze vzdálen jen 800 metrů. Z posádky nejslavnější lodi Velké Británie v počtu 1480 námořníků, včetně admiráda Hollanda, se zachránili pouze 3 muži. Byli to Ted Briggs, Bob Tilburn a Bill Dundas. Později byli všichni 3 vyloveni z moře torpédoborcem Elektra. Prince of Wales se musel ostrým obloukem vyhnout troskám z Hoodu
a při tomto manévru došlo k zablokování výtahu munice do zadní věže X a proto se po 20 salvách ta věž X odmlčela. Proč se tomu stalo? No, protože když se ve velké rychlosti takhle velká loď otáčí velmi ostře, dochází k jejímu poměrně velkému náklonu. A protože i v tom době tohoto prudkého náklonu pracoval výtah s municí do zadní věže, tak se naklonila ta loď a ten výtah se tam zasekl. To znamená, že palební síla bitevní lodí byla poloviční. Vynucená změna kurzu však loď přivedla blíže k Němcům a ocitla se pod koncentrovanou palbou obou německých lodí. Loď byla zasažena 4x děly Bismarcku a 3x děly prince Eugena. Byli mrtví a zranění. Pro sníženou palebnou kapacitu a poškození lodi se kapitán Prince of Wales velice rozumně v 6 hodin 10 minut rozhodl z boje vzdálit pod silnou kouřovou clonou. Bylo to štěstí, protože podle lodního deníku prince Eugena se právě tato loď chystala zaútočit na Angličana mnoha torpédy. A právě v této době došlo k chybě velitele Bismarcka. Mezi admirálem Lutyensem a kapitánem lodi Lindermanem vznikl rozpor. Linderman chtěl oběma loďmi pronásledovat pochromanou anglickou loď a dorazit ji. Opatrný admirál Lutyens byl proti. Admirál Lutyens se však řídil jasným rozkazem velkoadmirála Rédra, který zněl ničit anglické obchodní lodi a vyhýbat se střetům s těmi válečnými. A tak bitva skončila naprostým vítězstvím Němců. Ale ani Bismarck nevyvázl z bitvy bez následků a jak se ukázalo později, byly to následky rozhodující. Potápěčům se sice podařilo zastavit pronikání vody, ale nepodařilo se zabránit úniku paliva. Bismarck byl nakloněn. Náklon byl kompenzován částečným zaplavením komor na zádi, ale taky znehodnocením asi 1000 tun paliva. A tím se dostal Bismarck do problému. Proto se admirál Lutyens rozhodl operaci přerušit a vrátit se do přístavu k opravám. Zatímco kapitán lodi Lindemann navrhoval návrat do Norska, Lutyens se neodvážil opět proplouvat dánským průlivem a zároveň chtěl splnit rozkaz proniknout do Atlantiku. Nařídil proto plout do francouzského Saint-Nazaire, ačkoliv blíže byl Brest. Jenomže ten byl též v dosahu britských letadel, ten Brest. Zároveň celý ten se rozhodl, že obě lodi se od sebe oddělí. A tak zatímco byl na Bismarcka uspořádán hon celého Home Fleet, tedy domácí domovské flotily Velké Británie, princ Eugen se nakonec dostal 1. června 41 ve 2 hodiny, teda ve 14 hodin 40 minut, do francouzského přístavu Brest. Celku bez problému. Poškozený Prince of Wales se nakonec ukázal jako menší a tak se i tato loď zúčastnila honičky na vlajkovou německou loď Bismarck. A o tom si teď povíme. Německá bitevní loď Bismarck byla jednou z největších, nejmocnějších a nejmodernějších bitevních lodí světa. Plný Bismarck měl výtlak 50 900 tun. Celková délka činila 251 metrů a šířka 36 metrů. Plná loď měla ponor 10,2 metrů. Pohánělo jí 12 Wagnerových kotlů na přehrátou páru, 3 turbíny s převodem a 3 třílisté lodní šrouby. Palivem byl mazut, jinak taky to je topný olej. Maximální rychlost vyvinula loď na 31,1 uzlu, což v přepočtu na kilometry činí 54 km za hodinu. Maximální dosah činil při rychlosti 16 uzlů, tedy při 30 km za hodinu, 9280 mil, což je 17 200 km. Posádku tvořilo 2092 mužů. Pancéřování bylo vyrobeno ze speciální chromniklové oceli. Ve výzbroji měl Bismarck 8 děl 380 mm ráže, 12 děl 150 mm, 16 děl 105 mm,
16 rychlopárných děl 37 mm a 20 děl 20 mm a spoustu kulometů, protileteckých kulometů. Součástí výzbroje byla i 4 letadla Arado AR-196 s jedním oboustranným katapultem. Až do spuštění na vodu japonské bitevní lodi Yamato byl Bismarck největší bitevní lodi světa, i když největší bitevní křižník světa do spuštění Yamata po potopení Bismarcka byl těžký bitevní křižník Tirpitz, ale bitevní loď byla až do Yamata Bismarck největší. Po potopení prestižní britské lodi bitevního křižníku Hood se stal Bismarck největším národním cílem pro pomstu. Veřejné britské mínění nepožadovalo od vlády nic jiného než jeho potopení. Proto vydal ministerský předseda Winston Churchill admiralitě tento rozkaz. Vaším úkolem je potopit Bismarcka. Nic není v tuto chvíli důležitější. Nařizuji vám učinit všechny kroky, aby tento úkol byl splněn. Britská admiralita proto mobilizovala všechny své válečné lodi, aby jim Bismarck neunikl. Do přímého stíhání se pustil operační svaz admirála Sira Johna Toveje, velitele Home Fleet, složeného z bitevní lodi King George V, bitevního křižníku Ripples, letadlové lodi Victorious, druhé eskadry lehkých křižníků Galata, Aurora, Kenya a Hermione. To vše bylo podporováno eskadrou 9 torpedoborců. Od východu připlouvala bitevní loď Rodney pod vedením kapitána Dalrymple Hamiltona, která nesla největší ráží děl v té době vůbec. 406 mm. Nebylo lodi, která by měla větší děla. S ním připlouvali i tři další torpedoborce. Z jihu dostala rozkaz připlout bitevní loď. Bitevní loď Ramillies a z Gibraltaru vyplusla z H pod velením viceadmirála Sira Jamese Somervilla s bitevním křižníkem Renown, letadlovou lodí Ark Royal, lehkým křižníkem Sheffield a čestí torpedoborci. Dokonce z Afriky byl povolán k holbě za Bismarckem křižník Edinburgh a z amerického přístavu, spíše kanadského přístavu Halifax, vyplula bitevní loď Revenge. Po smrti admirála Hollanda na Hoodu přešel Prince of Wales pod velení kontradmirála Wake Walkera, ale ten došel k názoru, že i se všemi zbývajícími loděmi, které se zúčastnily bitvy v Dánském průlivu, není dost silný na to, aby na obě německé lodi sám zaútočil. Proto se rozhodl obě německé lodě sledovat. Bismarck po potopení Hooda pokračoval rychlostí 28 uzlů, ale po půl druhé hodině zpomalil na 22 uzlů. To zpomalení bylo pro ztrátu více než 1000 tun mazutu, jak jsem o tom hovořil. V odpoledních hodinách Bismarck odbočil na jih. Aniž by to Lityer zdušil, začal se přibližovat ke svazu admirála Toveje. Ten se rozhodl z obavy, aby se v noci Bismarck nestratil, zaútočit letadly z letadlové lodi Victorious. Aby měl nálet lepší výhlídky na úspěch, dostala letadlová loď rozkaz plout nejvyšší rychlosti i s doprovodnými křižníky pod velením viceadmirála Curtise napřed a co nejdříve zkrátit vzdálenost k Bismarckovi na maximálně 100 mil. Kontradmirál Wake Walker však udržoval s německým svazem kontakt jen za nejvyššího úsilí. Kvůli husté mlze se občas ztrácel i z radarů. Jakmile se vždy přiblížil na dostel, jeho děla se rozehřměla a Bismarck i princ Eugen odpovídali bez jakéhokoliv výsledku. Bylo 18 hodin 20 minut, když se Lytenc rozhodl, že se Bismarck oddělí od prince Eugena, který měl pokračovat jižním kurzem na původně naplánované setkání s německým tankerem, a Bismarck se vydal na jihovýchod směrem přístavu Saint-Nazaire ve Francii. Saint-Nazaire. Německý admirál tím sledoval i možnost svést britskou pozornost na prince Eugena a s Bismarckem uniknout. Ke štěstí Britů a smůle Němců, Britové vůbec nezaznamenali, že se německé lodi rozdělili a stále sledovali jenom Bismarcka, aniž by tušili, že se rozdělili. Proto se také prince Eugen po problémech doplul v pořádku do Brestu. Lodě admirála Curtise s letadovou lodí Victorious
se k Bismarcku přibližovali, ale v 10 hodin večer byli stále ještě ve vzdálenosti 120 mil od něho. Kapitán letadlové lodi se musel rozhodnout. Aby bombardéry stihli zaútočit ještě před setměním, na raných souřadnicích byl západ slunce 50 minut po půlnoci a protože se rapidně zhoršoval počasí, rozhodl se kapitán Victorious Bowl vyslat letouny i z této vzdálenosti. Pod velením komandéra Eugena Esmonda proto odstartovalo 9 letounů typu Fairey Swordfish a 2 letouny typu Fairey Falmer směrem na Bismarcka. Piloti přeletěli svaz lodí admirála Wake Walkera, velice správně jej vyhodnotili, ale pak málem zaútočili na plavidlo americké pobřežní stráže Modoc. O jehož přítomnosti nebylo Britům vůbec nic známo. Jenom rozdíl ve velikosti zabránil zahájení útoku. Jenomže naletávání britských letounů na toto plavidlo neuniklo radarům Bismarcka a tak se mohla velká loď na jejich útok připravit. A útok přišel. Ale i přes ohromné úsilí pilotů na poměrně zastaralých strojích nepřinesl tento útok žádný výsledek. Pouze přinesl první úmrtí námořníka na Bismarcku. Sledování německé lodi anglickými plavidly tak pokračovalo i nadále. Ale dne 25. května před 4. hodinou ranní kontakt ztratili. Navíc anglické lodě začínaly mít problém s palivem. A tak se muselo britské lodi to přeskupit a využít tankovacích lodí, které byly samozřejmě součástí honičky. Hledání Bismarcka opět začalo. Křižníky Suffolk a Norfolk, které již palivo natankovali, se rozdělili, aby mohli propátrat větší oblast. Prince of Wales byl odeslán ke svazu admirála Toveje, kde byly tankery, a z tohoto svazu se již předtím kvůli natankování odpojil křižník Ripples. Bitevní loď Rodney, původně plující z Clyde jako eskorta parníku Britannic na cestě do Bostonu, se zatím kolem 6. hodiny ráno ocitla ve výhodné pozici. Byla asi 350 mil před Bismarckem, přibližně 100 mil od předpokládané trasy německé lodi do Saint-Nazaire. Britové se v této době ale stále ještě netušili, kde přesně se Bismarck nachází, a ten tak měl stále reálnou šanci uniknout ohromnému počtu lodí, které ho naháněli. Vážení přátelé, to, jak dopadla honička na Bismarcka a další podrobnosti, si ale řekneme opět až za týden příští neděli.